Já jsem přesvědčen, že to se říká, že život se neustále opakuje, nebo historie se neustále opakuje, ale ve spirále, která jak si kam si stoupá, ale vlastně se to opakuje. A já si myslím, my pořád říkáme, že bychom na hrůzy války a různé prostě hrůzy a chyby, které, kterých se lidstvo dopustilo, takže se z nich musíme poučit a polepšit se a podobně. Ale já tvrdím, že člověk, možná, řekne, že řeknete, že to je součást mého pesimismu, ale že člověk je vlastně svým způsobem nepolepšitelný, protože je ustrojen tak, že nepřeskočí sám sebe. Prostě má v sobě ty vlastnosti, o kterých třeba psal Shakespeare, protože je tak zajímavý, že neustále umí nenávidět, umí být uh, xenofobní umí být lakomý, umí být. Uh, to chápu, prostě, ale neumí no, se poučit. I když samozřejmě nepopírám, že má i ty kladné vlastnosti, ale jsou období, kdy se prostě prosadějí ty, protože dostanou prostor ty záporné, a nebo prostě časem lidé zapomenou. Takže ještě před časem, když by se řeklo, že někdo byl uh, přístušníkem nebo spolupracovníkem STB, tak prostě ho vláčeli novinama někteří herci, třeba protože na ty je nejvíc vidět, když je to známý nějaký umělec nebo známý člověk, tak se na něj ukáže, podívejte se, on byl spolupracovník STB a tak dále. Vláčeli je novinama a dneska Máme předsedu vlády, byť v demisi, který je prokazatelně soudem uznaný prostě spolupracovník STB a dle mého názoru nejenom STB, ale možná i dalších zahraničních nějakých složek. Ale o tom nic a nevíme zatím. Tak. To je můj soukromý názor, to je můj soukromý dojem. To já si myslím tady u nás dokonce o víc lidech a nebojím se to ani říct. Uh, prostě bohužel tak je, ale najednou ta lidská, trata, ta naše česká společnost najednou jako zapomněla na to, že to vlastně bylo opovržní, opovržení, hodné a, a, tváří se jako, že je všechno v pozádku jenom proto, že prostě dostanou k oblihu a nebo, abych to nebakatelizoval, protože jim prostě slíbí, že bude líp. I když já to chápu, protože je tady strašná spousta lidí, kteří se dostali prostě do problémů, protože sice jsme se všichni těšili na ten kapitalismus, že budeme nosit adidasky a pít coca colu a pít ty ty, ty, ty symboly, protože ta limonáda tady byla pro mě symbol toho západu, takže se budeme mít jako na západě a do jisté míry se to řadě lidem podařilo. Většina z nás má to, co si e, dřív lidé přáli za socialismu a neměli. To je byt, dvě auta v rodině a barevnou televizi. To dneska no má většina ale vy si myslíte, ale spousta, že to je ten důvod. Proč? Ne, spousta lidí. Ne, tam je problém, že spousta lidí ale zůstala víc na okraji. Ty nemají tohle, co mají ty ostatní. Vidějí to u těch ostatních. A naopak se dostali, protože to sami chtěli. Tak se, tak se, dostali do dluhový pasti a ten stát s tím nic strašně dlouho nedělal. Dobře, ale počkejte, Milane, jestli můžu. Takže někdo, když jim, já proč to říkám jenom, když jim někdo slíbí, já vám pomůžu, já vám prostě tady myslím na vás a jsem váš kamarád a, a soucítím s vámi, no tak oni ho volej, že jo. Ale paradoxně například prezident Zeman řekl, že jim žádný dluhy neodpustí a oni ho přesto volili. To jsou, to jsou takové věci mezi nebem a zemí. Ano, je to ano, tak? Potom je to tak. Se ne, zeptám, ale, až přijdu do nebeské ale, brány. Ale když říkáte, že máte pocit, že málo lidí tady prostě rozděluje, umí rozdělit, oddělit dobro od zla nebo plus od mínus, to je jedno, jak tomu budeme říkat, tak. Rozčiluje vás to? Evidentně hodně? Je to tak? Ne, ne mě to už nerozčiluje. Já tomu mám prostě jsem zaujal nějaký názor a dělám to, co proto dělat můžu. Já se necítím být rozeným politikem, ale mohu jít třeba na náměstí protestovat a vyjádřit tak hlasitě svůj nesouhlas s tou skutečností. I když vím, že politika je prostě výběr toho, Nejlepšího z toho nejhoršího, tak přesto se s některými fakty nemůžu, nemůžu prostě smířit.